Star Fox Super Weekend Competition je hra na SNES. Snad jsem to řekl dobře. Protože je to dost zvláštní název a vypadá to jako nějaká olympiáda. Aspoň podle názvu, ale určitě to bude nějaká letadlovka. No jo. Je to něco vesmírného. Takže to můžu odstartovat. No uvidíme. Aha. Bude něco komplikovanějšího. Aha, já to můžu ovládat. No počkat, co děláte? Jsem nic netmáčk. To je 3D hra. Aha. Takže tady jsou letci zvířata. Ježiš, jsem udělal jako bombu. Střílet se bude asi něčím jiným. Jo, tuhle. Nemám tím prolítávat náhodou. Ajajaj, to bylo trošku vedle. To zkusím tady teda. Je to trošku cukatý. Je to dole, nahoře, všude. Mám nějaký ukazatel. Teďka už tam nejsem. Prostředku já. Proč těm barákům blikají rohy? To by mě ještě zajímalo tady. Nevím, co to znamená. Já ze sebe, přes sebe nevidím, sakra. Jsi nějaký nepřátelé, občas někoho sestřelím, tady něco chodí. Ježíš, barák mi spadl na hlavu. Co když hodím bombu? Já ji teďka ještě nebudu házet. Nějaký stín se tady děje. Co to se utáhne tady na pravý straně, že bych to oddělal? Nejde. Je to pevný. Jak to, že nemá druhou ruku? Jo, to je Doc, on na mě vyslal nějaký nepřátel. Dobře, ruce. Posílá nepřátelé. Ale... nejde zabít, já hodím bombu, uvidíme, co to udělá. Oho, zamete to všechno? Hele, on se nějak rozpad na půl. Už je to trošku rychlejší, když už je menší. Já nevím, kam mám střílet, jestli mu to něco dělá. Jo, blikalo to, dobrý. Ježiš, teď jsem úplně zapomněl uhejbat. Ó, sakra. Ježišmarja, jenže ono to střílí úplně divně. Ne, au. To je efektní hra teda. Ale satelit, zničíme satelitek. Au, takhle jsem ho zničit nechtěl, teda tím, že do něj nabourám. Dá mi tohle to něco, že to proletím. Vypadá, že ne. Já jsem myslel, že oni jdou po mně, tak utíkám. Oni střelili prostě mimo a jsem do toho mimo vletěl. A tady je nějaký. Jaj. To byl nějaký znak, já jsem ho chtěl se střelit a ono to k ničemu nebylo. Ono to střílí totiž úplně zvláštně. Ono to nestřílí tak, jak bych čekal před sebe. Jaj, zase mi tam spadl ten barák na hlavu. Ale ono to střílí tam, kam se zatočím, takže já když jedu doprava, tak to střílí úplně hodně doprava. A když přestanu jít doprava, tak to střílí zase jako rovně doprostřed. Takže to míření je takový dost těžký. Teď ho to zabijí, když je to odevřený, jasně. Teď odevře ty ruce. Teďka nemůžu trefit vůbec. Sakra, koukám, kam střílím a lítá to do mě. A už je zase po mně, kde mám vůbec životnost, dole štít vlevo. Tři bomby, tamhle to vpravo asi. A ten ukazatel je k čemu? Ukazatel vpravo. Čekat, já střílím nějaký dávky. Jsem tomu ustřelil ten sloup pod tím. No to nevypadá špatně, tahle ta hra. Akorát, že je to cukatý, tohle jsem asi mohl sebrat. A to míření je příšerný, ale jinak... je to parádní.
to vylítlo. Co je? Došel čas, jo? Jaký čas? Co to měl znamenat? Dobře, no. No a no co jako? Puste mě. Zajímavý. Moment, podíváme se, jak to hraje, protože já si musím nastavit kameru určitě. No tak to si jako nastavím. Že ono se to pauzne, když se překliknu na jiný okno. Nebo ono to nezačne na schvál hrát. Tak já to odstartuju. A pak to pauznu. No, myslím, že vybrat to ovládání něčím. A tohle mi vyhovuje docela. Boost, bomba, brzda, blaster. Takže nějaký boost tam ještě můžu dělat něčím. No, takže asi to... Takhle to pauznu. Teď si tam posunu tu kameru. Ať na to vidím. Proč je tam takový černo okolo? To se mi nezdá. Moment. No, je tam všude černo. I v tom emulátoru. Je divný. Počkat, asi jenom zvětším obraz, až zjistím, proč to nejde. A mi to nejde. Je to možný? Protože to mám zamčený, no, už to jde. Takhle to zvětšíme. Tak, teď je to ono. Počkejme se ještě podívám, jestli náhodou v emulátoru to není plynulejší. Dá se, že ne. No, to jsem chtěl trefit, tak jsem to netrefil. Takže... Někdo mě tam povzbuzuje, ať si pospíším. Je tohleto míření teda... Teda nevím. Dobře, druhý tlačítko mám bombu a něco bude teda ten boost, tohle je boost. Jo, a to mi ubejvá ta životnost pravo dole. Když to boostnu... Takový kousíček, no. Tohle to odpálím, ono to vyletí a tady mi došel čas. Ale mám vpravo, ale teď jsem pokácel tu věž na dálku. To tady nestíhám všechno ani ničit, teda skoro nic, no, protože nic netrefuju. To míření je hrozný, to je škoda. To mohla být tak dobrá hra. Že s tímhle někam zamířit. Já třeba letím nahoru, tak to střílí nahoru. Pustím. No a střílím zase někam doprostřed. Teď jsem to tady nestihl vykuchat. Moment, štít tamhle dole, jsem koukal ještě, kde mám životnost, takže to je ten štít. Hodím bombu, tohle tady nemá smysl tady zkoušet mířit vůbec. Zničeno. Hodíme ještě jednu bombu. Tam zrovna nebyl, tak mu to asi nevadilo. Hodíme ještě jednu, ať... Zameteme. No je po něm. Dobrý. Tak. Už mi to nestřílí, dobrý. Žába má radost, králík taky, co bude dál, pták se ptá. Skóre 52%. Nic moc. Bomb bonus, to že mi žádná nezbyla asi, jak jsem nic nedostal. Jsem ve vesmíru, jo. Ježíš, co to je? Hele. To je lepší zaměřování možná. Ježíš, ale tady je to nějaký nepřehledný mezi těma šutrama tamhle. Ježíš, to je bordel. Co je tohle zase? Nějaký asteroidy, taky jdou zničit.
Není tady trošku moc? Co blbnou? Jau. Ale tohle jsem si chtěl vzít vždycky. Nevím, co mi to dalo, jestli něco vůbec. No, mě to netrefilo. Sakra, to je mazec. Teď proč vesmíru mává křídlama? Zabít. Okamžitě zabít. Ne. No, tak jsem zase poradil něco jim. Už je tady zase boss. O, na ta vesmírná stanice. Tentokrát mám jenom jednu bombu. Hodím ji radši teď. Asi to moc nepomohlo, jak to koukám. Ale zničil jsem jedno dělíčko. Dvě. Teď budu dlouho teda. Asi tam nemůžu trefit. Jsem pořád blíž a blíž, to se mi moc nelíbí, teď tě odevře. No ne, neodevřel vůbec, tak kam mám střílet? Tyhle odevřel. Jau. No tak... Já už mám nula, už mě nesmí nic trefit, jinak je po mně. Radši uteču. Maria, já jsem do toho naboural. Jak to? On měl teprve půlku životnosti. No co ten čas tady? Já jsem úplně zapomněl dávat boosty. Jsem tady měl 9 sekund, 8 sekund. Boostnu to. No mám zrovna 3 bomby, tak ještě si hodím jednu tak pro zábavu. No, to byl hezký konec. Proč je to na čas zase? Oni mě s tím časem nedají pokoj. Total score, no dobrý. No tak to bohužel teda do třetího levelu se asi jen tak nedostanu teda. To mě zajímalo, jak to vypadá ve třetím, jestli tam budu zase z jiného pohledu nebo zase z toho prvního. Ale tenhle vesmír teda vypadal v mnohem nepřehlednějc. Budu se snažit dostat aspoň do třetího. Nová bomba, boost, brzdu ještě nepoužívám. Ještě nějaký rolování. Změnit pohled můžu. Aha. Co když změním pohled okamžitě? No, takže tenhle ten znak na té budově, to je můj. To nejde změnit. Takže nejde změnit pohled, sakra. Teď mi to tam radili. No, jsem kvůli tomu hodil bombu. Čekat tohle. Kde jsem? Jsem nějaký úplně... úplně mimo? Co to má znamenat? Já jsem si to asi nějak změnil. Dejte mě zpátky. No to asi mám změněný pohled, ale takhle jsem si to nepředstavoval, že budu úplně mimo kabinu. Zmáčknu start, tím to není. Select nebo co to je? Tím to taky není, mezerník. Ale mezerník. To tak, to je mezerník. No řekl bych. Já nevím. Těžko říct. Možná se něco mění. Zase. Mě zabijou samozřejmě. Protože tady řeším nějaký nesmysly. Ale si můžu rolovat. Na bok se otočit. Nebo na druhý bok. Takže se tady můžu zabít i vozem. Každé. Takhle ne, ale když se natočím, tak křídlem jo. No, už je po mně. No a já jsem si rozhodil ten pohled. Ukažte, mám to teďka v pohodě. A nebo to bylo normální? Asi možná nikdy tak vysoko ne. No teď je to normální. Už to radši nebudu pokoušet. Takhle jsem úplně nejvejš, nejsem mimo obraz. Au. Taky vysavač zase tady jezdí dole. Čekaj, potřebuji pokosit nějaký
ty budovy tady. Vzádu jak budou. Tak jedna, druhá. Nevím, proč jsem to sice dělal, ale líbí se mi to. Tak to trošku pokosím, ale to míření je hrozný. No. Spíš tak jako odhadem to tady trefuju. Tak, jsem to pokosil. No teďka tady, kdybych tam měl aspoň zaměřovač, kam to zrovna míří, jo. Jako to bylo v tom druhém levelu, tak by to ještě šlo, ale tohle to. Tohle to vůbec nejde. Sedl jsem mu jednu pacinku. No tohle vůbec nesejmu, protože jsem se na to vůbec nepřipravil. No to taky nevím jak teda. No asi všechno mimo, že jo? Co kdybych přidal ten boost? Je to tady k ničemu, asi ne? To v životě nemůžu trefit. 35 sekund, to mě spíš zabijou. Hej, kamikaze. No, dobrý, ruka pryč. Poslední. Mohu hodit bombu, no, ale... A ji radši hodím. Protože tady trefit. 12 sekund, no to asi... Já jsem se tomu ani nevyhnul, no. Jsem koukal, kolik sekund mi zbývá, no, takhle to dopadlo. Proč je to pro boha na čas ještě takhle blbě, že když umřu, tak hraju znova a mám 12 sekund. No, co to je? Plus ještě hodím bombu pro srandu králíkům. Ještě druhou. Není druhá za sebou, to je škoda. A když proletím těma bránama, nedá mi to třeba čas? To je taky nesmysl, že jo, v druhém levelu žádný brány nebyly. Nemusím čekat, až mi to dovolí to odmáčknout. Takže změnit pohled ne, blaster, brzda ne, nová bomba, boost, roll. Možná kdybych to rolování využíval nějak u toho bosse, že by se třeba dalo mířit líp, no, těžko říct. Takže já se takhle tady otočím. Takhle. No, to se tam míří stejně blbě. Ještě navíc můžu brousit křídlem po zemi, to je blbý. 3 minuty 50, když tímhle proletím, tak se vůbec nic nestane. A je to divný. K něčemu to tady přece být musí, co to je tohleto? To jsem sebral 3 minuty 30. Je další věc, co jsem chtěl vždycky sebrat. Zase 3 minuty 30, jo. Že by mi to dalo nějaký čas, nebo co? No, no i ty střely, to jsem neměl, ne. Tak to mi to dalo. Já bych chtěl spíš nějaký zaměřovač, kdyby mi to dalo. To bylo mnohem lepší. No tady ten chodící ten. Sakra. Nic jsem netrefil tady z těch, no konečně. Tady rozsekám tady ty trysky. Asi, že ne. Teďka on tady otevře. A já mu to tam musím nakropit. Dobře, to se zadařilo. Teďka ta horší věc. Dobře. Se taky zadařilo. Au. Au. Tak a poslední věc. Jau, hodím bombu. Čtyři bomby jsem měl, aha, tak něco, co jsem sebral, mi dalo bombu a to druhý mi dalo ty střely lepší. A tohle mi nedává nic. Tamhle ten satelit jsem mohl sejmout. Asi jednoduchý střely. Takže tohle to mi dá dvojitý střely, jo.
dá bombu. Jo. No a dál už nezískám nic. Co chodí, jak jsem to zničil. A tady bude chodit ten chodec takový potom. Tak jenom tak projde zleva doprava. Toho chci zabít, jestli to bude. Teď. Bouchnul a dal mi něco. Zdá se, že ne. On mi to tady všechno zkomplikoval. Tak tam jezdí ještě ten vysavač dole, já ho tam asi nechám. Radši se budu připravovat tady na něj. Nebo se, takhle bych mohl být možná naštovaný. Zadek mám pod Y. Jo, vychází. Zadek pod Y byl dobrý, ale teďka... Půlka pod písmenem. Půlka šikminy pod písmenem. To jsou kódy. Ale dobrý. No, tenhle už mě tady jenom ustřílí. Toho se jmu si nechám čtyři bomby na další level. 44 sekund. Tak a je po něm. Tak doufám, že ten čas se mi doplní aspoň v dalším levelu, že tam nepůjdu s 20 sekundama. Tak zvířata se domluvili, letěj dál. Tolik. 66, zlepšuju se. Dokonce bonus za bomby, štít, totál. 40 tisíc. To mi přičetlo, anebo mám celkem. No, tak teďka už se mi bude mířit trošku líp, ale za to je to tady o to nepřehlednější. Vůbec nic nevidím, ale líp mířím. To je bordel. Šmaria. Aspoň na tom pozadí nebyl tady ten bordel. Je tam někdo? Není. No jasně, že to bylo na ten čas. No to je prostě hra na čas, jo. Celá. Co to je za nesmysl? Já tam šetřím bomby jak pako. Co to je za opičárnu? To se nemůžu... No jako můžu použít ten boost, že jo? Tak to je jenom o tom, kam se dostanu za ten čas. To je nějaký divný. No je to... Proto je to competition, jako soutěž, jako kdo se dostane dál. To je divný. Zkusím to ještě jednou, zkusím používat ten boost. Už start to exit. Ale boost, to mám zase další tlačítko. Tak já to tady budu boostovat občas. Počkat, tohle je tenhle satelit, já ho teda zničím tentokrát. On nejde zničit! A teď se tam objevila ta životnost prostředku. Jo, to je vždycky toho soutěžícího, jo. To byl žabák teďka, jeho životnost. Asi. Letí tam nemá. Tak já nevím, čí je to životnost. To chci. Dobrý. Ty střely. Tamhle vpravo bylo něco, tam byla bomba. Schovaná, já jsem moc dobře viděl mezi těma panelákama. Jau, zase mi spadl barák na hlavu. Takže tady pod Y mít zadek, jsem říkal. Doleva trochu. Tak, to je moc. Takhle asi. Ono to má nějakou setrvačnost divnou. Je to, že nemám ty střely dvojitý. Já jsem sebral bombu místo nich, sakra. Tady šikmina, ježišmarja to. Jo, vyšlo mi to. Takže se zadek pod Y. Jau, nevidíte, že si tady šteluju zadek.
Šikmina pod písmeno. Kousek ještě. A musí nahoru. No to chcíplo. Nechcíplo. Hodíme bombu. Chcíplo. Já jsem tam furt tam letěla ta jeho ruka, já jsem se jí bál. No, ale co teďka? Už to nemá smysl, že jo? 2 minuty, no, tak co, častěji. Au. Čot. Zkusím tady jít na kraji, protože tady bude ta věc. Ale tohle to mění barvu. Už to mění barvu. Jau! Tady ta věc. Zabral jsem to. Asi jo. Když mám to. 4 bomby. Můžeme na nic. Když takhle zrychlím, tak nevím, čemu mi to je. To vypadá, že to vůbec na nic nemá vliv. Kort. Tady na konci u bose. Si dám zadek pod Y. Asi tak. No, musí to tak jako mrcasní všelijak. No, teďka si dám šikminu pod číslo první. Takhle. Jak to? Já jsem furt zvyklý z té druhé hry, Space Harrier, nebo jak se to jmenuje. Že tam všichni střílejí po mně. Tak když oni vystřelejí nějakou střelu po mně, tak já mám pořád ten zvyk, že uhnu někam a ta střela teda mě netrefí. Jenže tady oni střílejí nějaký jinak, oni nestřílejí po mně. Protože já jsem tady, teď vidím, že vystřelí tu střelu, jdu nahoru teda a myslím si, že jsem v bezpečí a ta střela mě stejně sejme. Že oni asi střílejí kam se jim zachce a ne jenom po mně. Nebo nevím, co to má znamenat. No, už mám zase jen 3 bomby, ale to je to 30 sekund hlavně mám, to nejhorší. No, tady se bliká vršek, ježišmarja, tam jsem nechtěl. Já jsem tam teda chtěl, no, ale... Jsem chtěl vzít to blikací a pak jsem zjistil, že je to blikací roh baráku. Můžu zrychlovat, jak chci, můžu tady dělat, co chci, jak chci. Dát si zadek pod Y. Tak. No, nebo to dát moc vpravo, ale to bude v pohodě. Většinou, no. No tak to teda jako je všechno tohleto, jo. No to je o ničem. To je škoda. Máčknout. Total score. Já tam s nima nějak soupeřím. Ale to je tak všechno. Když já jsem skončil. Jsem si moc nezahrál, teda zrovna taková pěkná hra. Takže hra je pěkně 3D. Ničeho se tam nebáli, padají tam baráky a všechno tam vybuchuje, takže to je super. Ten boss, jak se tam rozkládá, odpadávají mu kusy. Rozbíjí se a vybuchuje. To je taky paráda. Druhý level absolutní mazec. Všechno tam vybuchuje. Hrozný bordel na obrazovce. Se divím, že to vůbec jakž tak stíhá. No ale ten hlavní zápor hry je to, že to je na čas. Dojde mi čas a můžu jít. Co to má být? Proč to je takhle? A já furt mám nějaký takový pocit, že s tou hrou něco je. Jestli nejsou náhodou 2 verze, jedna normální a druhá je tenhle competition. Něco takovýho. Protože tohle vypadá divně. Nevím, no. Protože já, když jsem tyhle ty hry přidával na Rotax Mame, tak možná, jestli opravdu nejsou 2 verze, třeba je nějaká 1 verze, která nemá ale score. Tadle kde je to competition, to má skóre a proto jsem jí přidal. Nevím, ale trošku mi to vrtá hlavou, že tam byl nějaký zádrhel v něčem. A nebo to bylo s něčím úplně jiným.
No každopádně tohle je škoda, teda, že je to takováhle divná hra. Protože jinak vypadá super. Je tam teda blbý to, že je to ovládání, hlavně to zaměřování. Ovládání je v pohodě, ale to zaměřování je hrozný. Protože stejně to už jsem měl někde na nějaký hře na PlayStationu. Že tam mám tu raketu takhle. A já teda bych střílel dopředu. A teďka, když já zatočím, tak on střílí tam logicky. Jenže já tam nechci střílet, jo? Já chci třeba kousek jenom vedle sebe. A když si jenom střílím tam, chci jenom o kousek vedle a střílet tam, no tak já musím dělat tohle, takže střílím úplně mimo, pak pustit zase ovládání, on se srovná a možná střílím tam, kam jsem původně chtěl teprve. Přitom by bylo lepší, kdybych to ovládal takhle. Takhle střílel, kam chci. A ne takhle, se to otočí a pak se to posune a pak se to zase narovná. Takže tohle to je hrozný, to zaměřování. V tom druhém levelu už to bylo lepší, tam mám zaměřovač aspoň. A střílí to tam do toho zaměřovače. Nebo kdyby mi tam ten zaměřovač aspoň dali i sem, tak by to bylo furt lepší, než takhle naslepo úplně. No tak to je škoda, no. Každopádně mám pořád takový pocit, že ta hra je s tou hrou něco je zapeklitýho. Že tam bude určitě nějaká druhá verze, která tohle to nemá a má normální levely, nebo nevím. Něco takového tam tuším. No jenže tohle to je tohle, co to je, no. To je škoda. No, protože jinak to vypadalo suprově. Ale super, nevím, jestli bych tomu dal hodnocení super. No, to je zase to ovládání, no. Tak já nevím, možná jo, možná ne, nevím. Každopádně, když to je na ten čas, tak je to úplně nesmyslný. Tak s vypětím všech sil bych se asi dostal za druhýho bose. Nevím teda jak. Kdybych používal ten boost, který mi připadal, že to vůbec nic nedělá, ale možná to teda nějak se mě posune trošku rychlejš dopředu, abych byl rychlejš u toho bose, možná. K ničemu jinému to tam asi být nemůže. Takže bych se dostal k tomu druhému bossovi, jak jsem se dostal, a toho bych třeba ubombil nebo něco takového bych s ním udělal, možná. A pak bych byl chvíli ve třetím. A dál se nemůžu dostat, nebo že bych někde sebral čas potom, nebo třeba tam je někde schovaný nějaký čas, který mám sebrat, abych se dostal dál, a to jsem nikde neviděl. Tak je divný, že to tady nepouští žádný demo. Prostě je to nějaký podezřelý celý ta hra. Taky to vypadá, že to official a competition je tam navíc v tom logu. Je to nějaká závodní verze této hry. A určitě existuje normální verze, která se hraje normálně. Zkusím ještě potom pogooglit, jestli je to tak. No, takže to je všechno, no. Tak co já tomu dám, ale za hodnocení tomuhle, jako... Normálně bych přemýšlel nad super, protože to je epický. V málo který hře se dají bourat baráky. A, hezky, a tak hezky se tam rozpadají ty bossové. No, jenže to ovládání je horší a celý tenhle koncept na ten čas je úplně na nic. No, takže já nevím. Takže asi průměr klasicky. No, takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště. Tak, takže tohle odstraňuji. Odstranit řádek. Odečteme posílení platform. Tak. No a z čeho budu hrát příště? Uvidíme. A bude to... Bude to Lynx, zase jako minule. Takže něco z Lynxe. Lynx. Takže odstranit, naplnit a vylosovat. Tak co to bude za hru? A za hru to bude Crystal Mines 2. To mi něco říká. Nebude to nějaký Boulder Dash nebo něco takového známého? Akorát s jiným jménem? Nevím. Dáme si tam ještě náhradníka číslo 1 a 2.
Gordo 106 the Mutated Lab Monkey. Je nějaká zmutovaná opice. Taky neznám. A druhý náhradník. Chips Challenge. Tak to taky nevím, ale zní to trošku jako pokrově. Tam hrajou s těma čipama, že jo? S těma žetonama, který nazývají čipy. A nebo... Bude zase nějaký jednoduchý bandita, ale ne, to bude úplně něco jiného tohleto. Určitě. Protože to je challenge. A jednoduchý bandita není žádný challenge, to je náhoda. Takže vylosovánu máme. Líbí se mi, že je tady takhle málo her už. Že to hřídne, tím je to zajímavý. Já se ještě podívám, kolik jich tady teda teďka je. Links 44. A to je furt ještě dost. No jinak tady se můžete podívat na odkaz, který je v popisu videa klikací, kde najdete seznam všech mých videí. Můžete mě tam podpořit a získat za to tady odznak pod video s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou můžete posílit a bude se častěji losovat tady, anebo vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na Linksu Crystal Mines 2. Ten název je mi povědomý. Mám takový trošku pocit, jestli to není... Nemá něco společného právě s tím Builder Dashem. Jak se to čte vůbec? Builder Dash. Že to bude Builder Dash. Builder Dash. To je divný. No, ale to teda nevím. Je to možný. Nevím, proč si to s tím spojuju. Možná úplně chybně, ale možná, že jo. Protože samozřejmě ty hry se jmenovaly různě na různých platformách. Aby to třeba mohlo být ono. Co já jsem to hrál teda na PlayStationu, tam se mi to líbilo. A pak čím další verze byly lepší a lepší na lepších nějakých počítačích nebo konzolích. Tomu se mi to moc nelíbilo. Asi to bylo tím, že jsem to viděl první na C64. Tak uvidíme, jestli příště to bude ten Boulder Dash. A nebo to bude něco jiného. Každopádně to bude něco v nějakých dolech určitě. V krystalových dolech. Tak uvidíme.